Aloha. Tak toto je ten dnes už skoro zapomenutý nástroj. Ukulele. Tenhle ten nástroj se dá pořídit za 500 korun. I s takovýmhle pěkným futrálem. A můžete doma muzicírovat, můžete se naučit zahrát si s ním u táboráku, anebo si doma muzicírovat se svými dětmi. Musím vám dát jednu radu, že když si koupíte takový nástroj, laciný, takový laciný nástroj, tak s tím musíte udělat nejdřív několik úprav. Nejdřív sundat struny a zahodit je a koupit si kloudné struny. Máme i české struny, tady jsou docela slušné, nebo americké struny si můžete koupit a ty natáhnete na to ukulele. Na vyhledávači na internetu, když si napíšete, jak vázat struny, tak tam najdete obrázek, jaký uzel se má udělat tady na kobylce, jak na kolíku. No a potom musíte ten nástroj naladit. Ladí se tak, že toto je struna A, struna E, struna C a struna G. Pokud máte doma nějaký nástroj jako piano nebo cokoliv, flétnu, tak můžete si to zkusit naladit podle toho, ale nejlepší je pořídit si ještě k tomu takovou ladičku. Tohle je jedna z nejlevnějších ladiček. Je to vibrační ladička, takže se nasadí také na hlavu. A když ji zapnu, tak uvidím, že má několik možností. První zmáčknutí vidím, že to je chromatika. To znamená, že obsahuje úplně všechny tóny, které známe. Zmáčknu po druhý a je tam kytara. Když zmáčknu po třetí, je tam basa. Zmáčknu po třetí, je tam housle. Zmáčknu po čtvrtý a je tam ukulele C, zmáčknu ještě jednou a je tam ukulele D. Tak, my budeme ladit ukulele do C. Ještě jednou. Tak a ještě bychom si o tom ukulele mohli říct jednu věc, že je to nástroj, který, jak jsem řekl, už je skoro zapomenutý. Ale v současné době ve světě znova užívá takovou renesanci a má ten nástroj mnoho výhod. Dneska se všichni chtějí učit na kytaru. Malé děti učíme hrát na kytaru, kytara je velká, těžká není, ale je problém ji obejmout, děti mají malé ruce, akordy jsou složitý. Pod 6 strun potřebuji a máme 4 prsty, takže je potřeba opravdu to zvládnout. Tady máme 4 struny, k dispozici 4 prsty, takže ty akordy jsou docela o mnoho jednodušší a zvládne je každý. Kdo má jenom trošku hudební sluch, tak může na to učit. Děti se dneska ve školách učí foukat na flétničku. Je to pěkný, protože údajně se jim zlepšuje dech, ale má to jednu obrovskou nevýhodu. U toho si nemůžou zaspívat. Dneska je potřeba ty děti učit zpívat. Ta současná muzika, která dneska na nás působí ze všech rádií, ty děti nenaučí zpívat. Nejlepší děti zaspívají na našich národních písničkách. Proto si zkusíme s tím na tom ukulele zahrát několik národních písniček, což je na učení úplně nejjednodušší. Budeme se učit jenom 3 akordy a uvidíte, co na to zahrajeme spoustu písniček. Tak to je ukulele, který jsem si pořídil
za, jak říkám, za 500 korun normálně v obchodě krámě. Takže vyměnil jsem struny, trošku jsem musel srovnat tady ten první pražec, protože ty struny nebyly úplně přesně stejně nad tím hmatníkem. No ale jinak zní docela hezky. Tak mám tady ještě jeden nástroj, kterým jsme s kamarádem, měli jsme doma pro děti takovou lacinou kytárku jako hračku. No a protože už si na to nikdo nehrál, tak tohle leželo někde na půdě, tak jsem to vytáhl a kamarád mi pomohl. Tady byly třecí kolíky, tak mi tam vyměnil ze starý mandolíny nebo z čeho dal tyhle ty kolíky s mechanikou. Zase jsme upravili trošku kobylku, srovnali pražce. A tu mám teďka, tenhle nástroj teďka mám nejradši. Protože můj kamarád je takový kutil a viděl na internetu, že si tam jeden člověk udělal sám banjo ukulelový, tak se rozhodl, že ho udělá taky a udělal ho i pro mě. No tak tenhle nástroj vyjde trošku dráž než to kupovaný ukulele, ale zas je to nádhera, že si člověk ještě u toho prostě něco zkusí. Jak je šikovný. Je to bubínek, který se koupí zase v obchodě. Ten krk si nechal u truhláře zhruba udělat, pak to všechno dopiloval rašplí, vyvrtal díry, koupil mechaniku, no, koupil kobylku, pražcový drát, rozměřili vzdálenost pražců, no, a to dneska zní takto. No a tak jestli jsem vás aspoň trošku zaujal, tak příště si už zkusíme něco zahrát. Aloha.